Milí přátelé, vážení Třebíčané, nacházíme se ve velmi těžké době, kdy naše životy jsou omezeny vládními nařízeními díky pandemii koronaviru. Město Třebíč si velmi váží všech podnikatelů a živnostníků, kteří na jeho území působí, protože nám všem tím umožňují snadnější život a umožňují nám zajišťovat základní věci, které ke svému životu potřebujeme. Jsme si vědomi, že v této těžké době je třeba nějakým způsobem pomoci. Pomáhali jsme na jaře letošního roku, rozhodli jsme se, že pomůžeme i na podzim, kdy přišla druhá vlna, které teď všichni čelíme. Víme, že i z vládní úrovně se dostává podnikatelům a živnostníkům pomoci a samozřejmě vládní úroveň má daleko jiné a lepší finanční možnosti pomoci než my zde v Třebíči. Výraz naší pomoci není všespásný, my chceme pouze deklarovat to, že víme o tom, v jakých těžkých podmínkách se živnostníci a podnikatelé nacházejí. Jsme si vědomi důležitosti, kterou oni pro nás představují a chceme ukázat gesto toho, že si jejich práce vážíme a proto nabízíme tuto pomoc. Rozhodli jsme se pomoc rozdělit do dvou částí. První část se týká těch živnostníků, kteří působí v našich prostorách, to znamená v prostorách města Třebíče, díky nájemním smlouvám. A zde v posledním čtvrtletí jsme se rozhodli, že odpustíme 50% nájmu a jedná se o ty živnosti, které jsou omezeny rozhodnutím vlády z předchozích týdnů. To je první rovina. Druhá rovina, víme, že jsou zde podnikatelé a živnostníci, kteří nejsou v prostorách města, jsou v prostorách vlastních či v jiných nájmech. Tady jsme se rozhodli, že všem těm, kteří jsou omezeni právě opatřeními vlády, nabídneme finanční částku formou daru, která by jim mohla tu těžkou situaci nějakým způsobem překonat. Jedná se o maximální dar do výše 10 000 korun. Všichni, kteří budou mít zájem této pomoci využít, najdou na webových stránkách města jednoduchý formulář, který má pouze dvě strany, z nich se vyplňuje pouze ta přední. Najdou ten formulář na webových stránkách města, mohou si jej stáhnout, přečíst, vyplnit a najdou zde i způsob, jakým o tuto pomoc mají požádat. Všichni, kteří jsou tímto způsobem dotčeni, mohou o finanční prostředky požádat. Alokujeme na to částku 3 miliony korun a předpokládáme, že zájem bude velký. Pevně věřím, že aspoň tímto způsobem pomůžeme překonat nějaké nejzákladnější problémy, které živnostníci aktuálně mají. Vážení přátelé, pevně věřím, že to společně zvládneme. Přeji vám pevné zdraví a těším se na další spolupráci.